Nejdřív řekněte, jo, muž, žena, pak jak starý je, ale nejenom jako kolik je vám zhruba let, ale jestli jste starší než moji rodiče a o kolik starší, nebo mladší než moji rodiče a o kolik mladší. Si musím všechno říct, když někoho potkám. Já, to jo. Přesně jo. Tak. Ale na základě toho, a na základě toho zvolíte právě zájmeno. Na základě toho zvolím zájmeno? Přesně tak. To oslovovací. Ano, to oslovovací. Takže třeba u vás bych řekla, že jste... Ona řekla, u vás bych řekla, že jste... Třeba jak... Dělat, že budeš... No, počítá. Já počítám. já bych vám řekla čau, bak, kraus. Čau, bak, kraus? To mě neodvazuje nějak. No, to je jako... Dobrý den, strýčku Krause. Ale jste si mě nacpala do rodiny, hele.